Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 15, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? No, budeme spíše dopočítávat do 10. 2. A kolik je 10? 2. A 8. Je 10. 5. A kolik je 10? A 5. Je 10. 9. A kolik nám chybí do 10. A 1. 10, a kolik nám chybí do 10? 0. Jednoduché. Kdyby to náhodou, ale opravdu čistě náhodou, někdo ne neuměl, tak si může pomocí očítání. 2, a kolik je 10? 10 minus 2 rovná se 8, a tento výsledek je chybějící číslo. 2 a 8 rovná se 10. Rozumíme? tak se do toho puste.